Zobudíte sa hneď ráno a cítite sa byť unavený? Volám sa Andrea Chabroňová, sledujúce Ach Aroma. Vítam vás nielen ja, ale aj pani doktorka Pavlinka Rozínková. Pavlinka, ahoj. Ahoj. Poznáš aj ty také, ráno sa zobudíš, nevieš sa nakopnúť, nevieš sa prebrať, nevieš sa zobudiť. Ponevieram sa po byte a rozmýšľam, ako. Siaham po káve. Neviem, ako ty máš ranný rituál, či je to káva alebo nie. Jo, káva je samozřejmě součástí jako ranního rituálu, ale když je to takhle, tak samozřejmě já sahám po oleji, protože jako můj život je takovej, že já všechno řeším olej. Na tom mám takovou tu poličku. A vždycky, když je mi něco, ať mi únava, nebo jsem naštvaná, nebo mě něco, stojím u poličky. To znamená, já a únava okamžitě stojím u poličky. Akým spôsobom sa ráno naštartovať? Takým esenciálnym olejom, pretože sme si povedali, že esenciálne oleje môžu aj nejakým spôsobom povzbudiť organizmus. To je právě úplně superový, protože esenciální oleje vlastně dokáže člověka nakopnout, aniž by jsme museli do sebe lejt už třeba to 3. nebo 4. kafe, že jo, protože prostě ten problém nastává v okamžiku, kdy po tom prvním kafe člověk jako se nenahodí vlastně. A je úplně skvělý, když může teda třeba kapku peppermintového esenciálního oleje, který vás opravdu probere stylem. Já si říkám, můžeš si vybrat, jo? Jestli chceš probudit stylem, že na tebe chrstnu ledovou vodu a to je takový to je ten peppermint, že si dechneš a úplně jsi hnedka probraná. A nebo pak je ta druhá možnost, tomu říkám croissant a káva do postele a to je balance, to je skvělá směs esenciálních olejů, která, i když máme takovýto relaxaci a uklidnění, tak ona vlastně ve skutečnosti díky tomu, že je taková jako, my to říct, ocentralizující, že nás tak jako dokáže vlastně, jak to říct, vlastně sklidnit, tak nám zároveň vlastně dodá energii. Ja zbožňujem difuzovať. Ja naozaj veľmi pravidelne difuzujem ráno, popoludní, keď prídem z práce, difuzujem aj vo večerných hodinách. Ja keby som mohla, jednoducho difuzujem stále. A všade so sebou by som mala najradšej difuzér, ale nie je to samozrejme možné. Mňa zvykne, a teda ráno si zvyknem v takýchto situáciách, kedy sa tak ťažšie prebudzam, dať lemon. Je to veľmi taký slnečný pre mňa olej, ktorý ma aj vie nabudiť, povzbudiť ako keby do toho dňa a tak rezkejšie sa mi niekedy aj vďaka tomuto oleju a tej vôni predovšetkým ide do dňa, ale aj divoký pomaranč. To je úplně typický právě pro ty citrusové esenciální oleje, protože oni nejenom, že ti jako dokážou povzbudit a nabudit, tak oni mají vlastně přirozeně antidepresivní vlastně charakter. To znamená, dokážou ti i zlepšit náladu. To je takový to, jak se vlastně čichneš a už máš pocit, že se jdeš vlastně usmát, jako jak se člověk cítí dobře. Takže má zároveň dobrou energii a ještě skvělou náladu. Popoludnejší úton mnohí z nás poznajú. Zejména třeba po obědě. Áno, keď sa najeme. Aký olej by si v takýchto prípadoch odporúčila? Je to zase to, čo sme už spomenuli? Alebo nájdeme v tom veľkom množstve esenciálnych olejov aj nejaký iný olej? Já bych si dala třeba peppermint, klidně znova, protože ten peppermint po obědě navíc by mi ještě krásně ohladil trávením, takže já bych ho použila třeba i na to probrání. A kdybych nechtěla takovou tu ledovou sprchu nebo kýbl ledový vody do obličeje, jak mu někdy říkám, tak třeba vezmu spearmint, protože to je taková jemnější, sladší varianta peppermint, což člověk dechne a ještě má pocit, že má takový dezert po obědě, který to v podstatě probere. Mnohí ľudia pracujú na smeny a napríklad teda ľudia, ktorí majú aj nočnú, potrebujú určite a možno niektorí z nich a mnohí z nich práve to riešia formou, že si dajú aj kávu vo večerných hodinách. Opäť peppermint je olej, ktorý by si odporúčila ľuďom, ktorí majú a idú na nočnú? Skvělý je třeba i rozmarín. Skvělý jsou právě všechny citrusové esenciální oleje. Určitě bych doporučila takový olej, jako je třeba i vlastně lavandule paradoxně, která dokáže vlastně zase jakoby skoncentrovat toho člověka a soustředit se na to, co dělá a zároveň vlastně neusnout, což je taký jako paradox, ale přesto funguje úplně výborně. A to som si teraz chcela ujasniť, pretože mne sa levandula spája iba s tým, že je ideálna na také vnútorné upokojenie alebo na spánok. Čiže levandula sa dá použiť aj v situáciách, kedy chcem ako keby v úvodzovkách soustředit se na něco. na sústredenie sa.
že sa práce, když človek sa chce obrať soustredit na práci, tak na to je vynikající lavandul. Takže niekedy si dať naozaj veľký pozor a vyskúšať si to, že keď ideme spať, či si dáme tú lavandulu, aby potom sme možno nemali presne opačný účinok. A ono to funguje hrozně jednoduše, protože když vlastně jsme v té posteli a tomu tělu jako dáváme ten přirozený signál k tomu, že jdeme usnout, tak ta lavandula opravdu fakt funguje, jakoby, že jdeme usnout. Ale když sedíme u stolu třeba pracovního a chceme se soustředit na nějakou práci, tak tam naopak nám zase pomůže k tomu se soustředit. A športovci tiež potrebujú mať samozrejme výkon. Nie vždy sa človeku chce ísť na tréning, do posilňovne, behať, alebo teda akékoľvek pohybové aktivity, ktoré v súčasnosti máme vo veľkom, pretože aj tým spôsobom máme akúsi psychohygienu a v týchto prípadoch ako možno aj popasovať sa s lenivosťou, použijem to slovo, aj s tou únavou. Opäť by to bol peppermint? V tomto prípade je Ten nejvíc bych hledala pepru nebo třeba ten vlastně třeba R, protože to je taky taková eukalyptus podobný olej, který vlastně nahodí takovou tu energii. Navíc ty oleje mají i schopnost, když se bavíme o sportu, vlastně zvýšit okysličení krve i okysličení mozku, takže opravdu dokážou nás lépe soustředit, ale třeba i lépe sportovat s lepším výkonem. To je mimochodem celá zajímavá záležitost, hodně často ve vrcholovém sportu využívaná. Oveľa viac informácií sa dozviete v e-booku, ktorý ponúkame v popise, tak ako už ste aj zvyknutí v Aroma. S Pavlinkou sa s vami lúčime, želáme vám krásny deň plný energie a bez únavy. Pokiaľ začínate deň s nami a pokiaľ líhate, vypočujte si inú časť podcastu Aroma, kde sa venujeme napríklad spánku. Tešíme sa na vás na budúce. To je za hezky, ahoj.